A u tématu cenových stropů ještě zůstaneme. Ve vysílání je teď s námi energetický analytik Jan Béreš. Dobrý večer. Řekněte, je podle vás vhodné předčasně rušit stropy na ceny energií? Nehrozí, že by se některé domácnosti nebo firmy dostaly do situace, že by jim cena energií kvůli tomu opět dramaticky stoupla? Tento týden je to přesně 5 let, kdy se na mezinárodní scéně poprvé objevila klimatická aktivistka Greta Thunbergová. Co by dítě se stala tváří obřího celosvětového hnutí a vzbudila rozporuplné reakce. Doba její největší slávy už sice minula, stále je ale aktivní bojovnicí. Když za okamžik namíříte svůj mobil na QR kód na obrazovce, uvidíte na našem webu videa s jejími nejskandálnějšími výroky. A tady už vidíme největší dovozce kuřecího masa do České republiky. Více než polovina byla v červenci z Polska, konkrétně přes 5 000 tun. 1 000 tun k nám dovezlo ještě Slovensko a Nizozemsko. Zásilky z Ukrajiny pak tvoří pouze 1% naší roční spotřeby. Ta se celkově pohybuje okolo 400 000 tun. Na Slovensku se sešla bezpečnostní rada. Schůzku svolal premiér Ľudovít Ódor poté, co policie včera obvinila několik současných i bývalých pracovníků bezpečnostních složek, včetně ředitelů civilní tajné služby a Národního bezpečnostního úřadu z několika trestných činů. Švédsko zvýšilo úroveň teroristického ohrožení v zemi na 2. nejvyšší stupeň. Bezpečnost se prý dlouhodobě zhoršuje kvůli veřejným urážkám Koránu. Podle tamní vlády nebezpečí podněcují konkrétní jednotlivci i nepřátelské skupiny, některé s vazbami na Rusko.